Nejskloňovanějším slovem posledních týdnů je bezesporu koronavirus. Ten se začal šířit také Českou republikou a v průběhu dvou týdnů bylo vyhlášeno několik opatření. To aktuálně poslední z úterý 10. března potěšilo především žáky a studenty, kteří se na nějaký čas nepodívají do škol. Omezeny jsou i větší kulturní a sportovní akce. Ve čtvrtek 12. března došlo k zpřísnění opatření a vláda vyhlásila na celém území Česka od 14 hodin po dobu 30 dnů nouzový stav. V Moravskoslezském kraji bylo v pátek ráno evidováno 5 nakažených koronavirem, z celkového počtu 117 osob. Mezi 5 nakaženými je i zdravotní sestra z porodnice ve Frýdku Místku. V Kopřivnici zatím není evidována žádná nakažená osoba a v souvislosti s vydaným opatřením svůj provoz uzavřel jak Kopřivnický kulturní dům, včetně informačního centra, knihovny a kina, tak i Dům dětí a mládeže a všechna sportoviště Správy sportovišť. Od pondělí 16. března budou v našem městě uzavřené kromě základních a střední školy i mateřinky. Mohu potvrdit, že v současné chvíli nemáme ve správním obvodu Kopřivnice žádnou osobu prokazatelně infikovanou koronavirem. V souvislosti s vyhlášením nouzového stavu starosta včera svolal úvodní jednání krizového štábu, kde byl řešen dopad vyhlášených opatření do jednotlivých činností, fungování jak obce s rozšířenou působností, města a místních částí, tak i městského úřadu. Důležitým výstupem z úvodního jednání bylo doporučení uzavřít mateřské školy od pondělí 16. března, kdy základní umělecké školy byly dořešeny právě včerejším vyhlášeným nouzovým stavem a přijatým usnesením. Dnes krizový štáb jednal v dopoledních hodinách a řešil převážně výstupy a požadavky plynoucí z jednání krizového štábu Moravskoslezského kraje a my se všechny informace snažíme zveřejnit a předávat jak starostům ve správním obvodu, tak městským organizacím, právnickým osobám a zejména pak občanům města. Využíváme převážně informační kanály, jako jsou webové stránky, účty města na sociálních sítích, e-maily, případně městský rozhlas. Krajská hygienická stanice zřídila speciální non-stop infolinku, na kterou se mohou občané Moravskoslezského kraje obrátit. Odborníci poradí tazatelům, jak postupovat ať už při návratu z míst, kde se koronavirus objevil, nebo i v případě podezření na nákazu. Využít lze také linku 112. Co byste měli vědět o koronaviru? Onemocnění dostalo označení COVID-19. Jak se koronavirus šíří? Kapénkami, vzduchem, při kašlání, při kýchání, během hovoru, delším kontaktem, na vzdálenost cirka 2 metry. Příznaky onemocnění jsou podobné běžné chřipce. Jsou to zvýšená teplota, kašel, dušnost, únava, bolest svalů, dýchací obtíže. Snižte riziko nakažení koronavirem. Jak se chránit? Necestujte do zasažených oblastí. Mějte si často ruce. Používejte jednorázové kapesníky. Při kašlání či kýchání si zakrývejte ústa paží nebo rukávem. Vyhýbejte se zjevně nemocným. Vyhýbejte se místům s vyšším počtem lidí. Starejte se o své zdraví. Dostatečně spěte, dodržujte pitný režim, nezapomínejte na pravidelnou pohybovou aktivitu. Co dělat, když se vrátím ze země, kde je koronavirus? Zůstaňte doma a telefonicky kontaktujte svého lékaře nebo hygienickou stanici. Na koho se obrátit? Hygienické stanice nebo při akutních potížích volejte linku 112. Infolinka Státního zdravotního ústavu 724 810 106 725 191 367. Více se dozvíte na webových stránkách Ministerstva zdravotnictví www.mzcr.cz.